kružnice kruh, cvičení 1. přečteme si zadání. Rozhodněte, zda je na obrázku vyznačen poloměr nebo průměr kružnice. Správnou možnost označte křížkem. Čili já v tuto chvíli bych měl vědět, co je poloměr nebo průměr kružnice. No než se do toho pustím, tak já si něco zopakuji. Tak já si načrtnu nějakou jinou kružnici se středem S, takže kružnice K. A teďka, jak to bylo? Já jsem si musel narýsovat nějakou přímku, která prochází středem. Tady mě vznikly dva body. Aha, a teďka od těch krajních bodů přes ten střed to byl průměr a jeho polovina poloměr. Tak čemu to odpovídá tady? Tady to odpovídá tomu poloměru. Ano, je to polovina průměru. Označuji, že je to poloměr R. Je to tak. A tady je to, co jsem tam maloval. To je ten průměr dvakrát R, čili průměr D. Ano, jo, je to tak. No a co tohle? To je poloměr nebo průměr? No pozor ono to neprochází středem, ta úsečka, takže to nemůže být ani poloměr, ani průměr a vyberu tu závěrečnou možnost. Výborně. Takže tohle cvičení je fajn. Já jsem si zopakoval, co je poloměr, jenom ta polovina, co je průměr, od strany ke straně přestřed, no a co není nic. Pozor, jak to neprochází středem, není to ani poloměr, ani průměr. Fajn, všechno si pěkně zapamatujte.